Takže já vás tu zdravím u dalšího dílu z Call of Duty Modern Warfare 3. Zdraví vás DaveCZ. Takže půjdeme se koukat na nějakou hru. A třeba Team Deathmatch. A moje klasa bude, budou, no tak nebudu. To je jedno. Omlouvám se, pokud tam mám hrubky, Russian Swin, myslím, tam mám. Nebo Dave Party. To nevím. Teď se to bude načítat trošku pomalejc, ale doufám, že to vydržíme. Omlouvám se, že tam teď jsem dlouho nenatáčel, podle mě 2 týdny. To je hodně, protože ta škola, no. Každý tým má školu a každá je dlouhá, no. A teďka máme klid. Tohle je Rusjavin. Jdeme hrát. Je to špatně napsaný, ale to je všechno a jdeme hrát. A nečekejte nějaké dobré skóre a to pípnutí za mnou bylo sestřiny hodinky. Ano. Je to tak. Takže tady nikdo nic moc není. Hrajeme za co? Za černoch. Jsou můj prefy. Tady se snažím hrát normálně. Já ho viděl. Někdo ho zabil. Budeme hrát s kulometem? Ne. Počkat, tady někdo je. Zabili jsme někoho a dostali jsme level na novou zbraň. Máme level jako normálně levely. Co? Umři. Tak tohle bylo docela dost zajímavý. To je jedno. Máme UAV a moje, myslím, že Hardline. Teď na nevím jistě. Ale myslím, že tam... Tak to jsem se netrefil. A oni tady všichni leží. MP7čkaři. Tak si ukážeme zbraň. Tohle je ACR, myslím. Dívám se. Uprostředění ACR. Nevím. Tuším. Tak tohle bylo dost trap. Plný. A Kimbo nechceme. Sniper. Headshot. Multighost. Dobře. Zatím jsme užili 3x blbé skore. Má to. To je strašný, když já netočím. Tak hraju. Já jsem se netrefil. No, jdeme si předvést PP, myslím P90, ne PP, ale jen P90, mám tam rapid fire a tohle zamíření, myslím, o, všichni, tady jsou mrtví. Ach jo, dneska to nějak nefunguje, hlavně. Tak já se netrefím. Ne. Vezmeme si... já jsem zapomněl jméno úplně. Scar L. Jde do akce. Mám level 26, protože... To moje nejhranější zbraň. Jsem ani nechtěl říct nejhranější, umři. Pane jsem reload. RPG, oh what the hell, jsou přeřeky, tebe taky zabijeme, hele, já jsem zabil toho stejně, to je jedno, ne, ty mě zabil, brokovnice, nejhorší zbraně, to úplně nestraším brokovnice a sniperky, zabij to, vyhrali jsme. A pak budeme hrát. Nevím. Blabře. Vyhráli Afričani. To je jedno. Takže. Ukážeme si ještě jednu hru, protože. Tohle video si zaslouží tevi. Protože nebylo dlouho video, tak. No. Už to stalo důvod. Achievement, ukaž, scope, a to si, já nevím,
alebo takhle dám, jak jsem provat. Takhle je to těžký se mnou celá. Kdybych takhle... Hex. Hex. Claymore. Máme Claymore. No to jsem zjistil až teď. Mám tu Hardline. No tak. Sleigh of Hand Pro. Hardline Pro a... Marksman. Přesně tak. Dead streaky nechci. No, tak to nedám ani jednou. Já nevím, jestli tohle nebo tohle. A radši tohle. A my začínáme. Mapa Resistance. Team Deathmatch. Takže bych chtěl, aby to začalo. To úplně nesnažím, když se to nadčítá. Tak. Doufám, že jste se měli dobře. Myslím, že byly týdenní prázdniny, já jsem nic nenatočil, vím. Byl jsem línej. Jsem línej natáčet. Proč se to načítá tak pomalu? Ach jo. O čem mám vyprávět dál? Tak od tématu. Zataženo hnusně a bude zřejmě pršet. Zřejmě ano. A už je to načtení. Vidíte, ve Francii jsme... Chudáci Francouzi. A to Francouze nemám rád a to hraju za... Myslím, že francouzskou jednotku. No. Tak tohle bylo co? To chci vidět, počkat. Aha, tak to chápu. Tady sniper. Au. Oh no. No super, ale já umřu jako pas. To mě nemohl trefit, no. Jsem se schoval za květinama. Granate, jen tak. Oh. Co? Rašovin. Claymore. Jsem. Výborně. Určitě tady někdo bude chodit. A tamhle jsou nepřátelé. Aspoň jednoho. Jo, jeden čel dole. Ha. A ty jak to, že mi to nějak... To je zvláštní, když já nenatáčím, tak mi to jde skvěle. Oh no. Jo, možná bude ještě nějaký díl z Call of Duty Black Ops 2, multiplayer. Pokud byste chtěli vidět Call of Duty Modern Warfare 3, ale single player, tak to neuvidíte, protože já let's play bych nedodržel, natáčete pořád. Třeba, ale rád bych si udělal, že třeba každou středu nebo, no, já jsem se snažil i s tím TF-ku a to se nedá stihnout. Já už nevím, shit, oh, dali jsme 2 killy a nevím jak. Na, mi dali flash, jo, dáme, tajnou claymoru. No, ta vůbec není tajná. Au, odkud? No, on tam stál, ach jo. Já jsem si ho nevšiml. Můžu křičet, jak chci. Já nevím, kudy. Kudy z nudy. Nevím. Oh, shit! No. Já bych řekl, že teď... váš dojem, teď na mě, je, to je tento neumí, to je nějaký znůb. No, možná noob jsem, ale ne zas tak velký, já nepoužívám třeba něco jako PP 90. To je, P 90 není tak strašný, ale PP 90 je hodně co hroznější. No, já vám pak ukážu rozdíl. Třeba nějakém tematickém videu.
Ale možno. To je jedno. Či... Zase. Takže. Tady jsou modří tyrkysové. Tyrkysoví. Spoluhráči a protihráči jsou oranžoví. Oranžová. Já radši nic nebudu říkat s oranžovou. A vy můžete vědět proč. Bych zase prej někoho kopíroval. No, to víte, no. Hej, oni mě ho vyžrali, jako hodně. To se mi nelíbí. Strašně se mi nelíbí na Call of Duty, že jsem zvyklý na Black Ops. A ano, můj první Call of Duty je Black Ops. By měl někdo s tím problém. Musí ho vyřešit. Ale to je jedno. Protože od jedničky, to jsem ještě ani nežil možná. To jsem ani nežil zřejmě. A jo. UAV, dělej. S touhle zbraní je to lehčí, protože je lepší a je na blízku a on je zabil. Mně se strašně, já chtěl být vždycky Rus, oni mluví tak zajímavě, ale v téhle hře. Ale jen v téhle hře. Počkám, až ho zabijou. A já se opak zastřelím tady takhle tajně, ale on neviděl, takže musíme co největší nouzi a on mě nás zastřelil. Cože? 5:17, to je moje nejhorší score. Oh shit. Tak to se ani nikdo jiný nevědí. No, to je jedno. Musel chytit rage. Protože jsem to řekl. Zabít. Zase assist. Tak mám pomalý reflexy. What? Ach jo, to je najednou taková smůla. Teď, ale já jsem měl, teď jsem hrál, těžko se mu to možná věří. A se koukám na mapu. Těžko se možná tomu věří, ale měl jsem 15:10. No, to mi možná budete věřit, ale můžete. Rusko zase hrál. Ano. Ještě štěstí, že mě nezabil jako posledního. Bylo hodně trapné. Level 55, jej! Tohle by mohla být o poslední hra. Protože... Proč ne? Komu se toto video líbilo, dá like, komu se nelíbilo, dá dislike. Pokud chcete, dejte odběr. Kdo se chce koukat na moji tvorbu? Teď otvírám tušku. Třeba. A... To já nevím, co říct, tak třeba... Čus. Hehe. Now greetings to the world. Vice of the one big gang still alongside Skrillex. Them for no! Ooh-wee!